Ahoj lidičky, zdravím vás u dalšího videa ze serveru Let's Play Řečka.eu. A jsme tu u myslím druhého nebo třetího dílu dokonce už. A já jsem si teda tady dal z začátku, no jsme tu dva teda. Jsem tu já, Ragnal, LP, asi, nebo Ragna, nevím. A dal jsem si vypalovat tady stouny, protože vlastně budeme většinou stavět ze stounu a ze stonebricku, tak jsem si takhle dal. No a tady mi nějaký fanoušek, nebo prostě nějaký člověk z Let's Playerů dal nějakou čestku s věcma, tak se rovně dívám a vidím tady pěkný věci, které se nám budou určitě hodit. Super, takže díky moc, kdo mi to dal, ani nevím teďka. A jinak jsem se vás chtěl zeptat, jak jste si užili Vánoce, protože byly Vánoce, za chvilku máme Silvestr, takže určitě každý bude... nevím, jestli bych to měl říkat, ale určitě budete občas někteří, kteří mají rádi alkohol již v takovém věku, tak budete podnapilí. Ne, určitě vám přeju, abyste oslavili Silvestra co nejlíp. A doufám, že oslavím i já co nejlíp. Tak dobře, takže my se teďka vrhneme na dodělávání vůbec toho našeho velkého projektu a tím naším projektem je náš baráček, jasně náš barák, který by potřeboval už sklad, protože já to tady nemám kam dávat, fakticky aktuálně to nemám kam vůbec dávat, vidíte, že to mám full, všecko je full prostě, vůbec nikam to nemůžu dát, takže prostě cpu věci někam, kde vůbec nemají být a doufám, že tam prostě se tam vlezou, bohužel tady už se mi tady už místo zase nemám. Tyjo, nářez. Tak počkej, já tady jsem měl ještě jednu bednu, takže já si ještě udělám dvou bednů. A udělám si ji tady ven. Udělám si třeba tady. Jenom takhle si to odložím ty věci. No a půjdeme teda, já mám teďka efficiency 3 a dokonce jsem enchantoval a vylepšil jsem si jeden krumpáč na... Počkej, jo, tady silk touch 1 mám. Ten má ten úplně novej, ten jsem enchantil včera a tenhle jsem měl a ten dobrý je kde, tady, jo, Fortune 3, Efficiency 5 a Unbreaking 3, ale nejde opravit, vůbec nevím proč, prostě asi, promiň pejsku, ale bohužel už tady svýho pejska mám a já mu nechci dělat iluze, že má dalšího páníčka. A on po mně půjde, ne, nepůjde. Jo, dobře, tady mi schořela asi kravička. Jak vidíte, tak mám 1.46 a je to 3D, jak vidíte, to je epic. Ještě nemám minimapu, protože nevím, jestli už vyšla nebo takhle. Ale jinak jsem to tady upravoval, vidíte, že už tady mám trošku, jako už to vypadá trošku lepšejc. A i tady prostě takhle, aby to všecko ladilo do sebe. Tady nevím, co tady bude, když tady mi to navrhněte, tady fakt nevím, co bych tady dal. Ale ještě uvidíme. Jinak tady jsem si už teda trošku s tím pohrál, už jsem to dokopal celý, je to docela velký prostor a akorát jsem přemýšlel, jestli ho třeba ještě nezmenšit, třeba opět, aby to jako nebylo zase tak moc dlouhý nebo takhle, to je taková, kdyby, jak bych to řekl, obdelník, není to tak jako, jsem to chtěl do čtverce, ale je to obdelník. Tak, tady mám nějaký zásoby, který tady potřebuju, ještě tady budeme dodělávat tady s tou náma, to budeme zadělávat celý. No a asi offscreen, nebo já nevím, jestli asi dneska to nebudu dělat, že prostě to potřebuji, nebo takhle, budu to dělat celý ze stounu. A to je mou dennodenní náplní, upravovat vlastně povrch a já vlastně tady toho stounu mám dost, takže já se vezmu aspoň tak, abych upravil ten kousek a můžeme se dát do toho skladu, jo, do toho skladu se dáme. Takže já si ještě aspoň upravím, když už jsem tady, tak ať vidíte, že jak upravuju, že to všecko dávám do stounu. Počkej, tady. No jo. Tak. Cobblestone hnusnej se nám nelíbí vůbec, tak všecko do stounu. Tak. Nevím, každopádně jako cobblestone, z cobblestone jako stavby nejsou hnusný, ale já prostě cobblestone nevím, ale nemusím ho prostě, nevím. Já ho nemusím. Jako ono tak, když chcete dělat na design, tak určitě, jak já třeba z toho stounu a tak, jako, který je třeba okrasný a tak. A když to chcete prostě jenom takhle, prostě, nevím, jako budovu, která vám nějak jako nic nedá, nebo, no takhle, nic nedá, dá se to tak říct, tak stačí udělat normálně defaultně z cobblestoneu, nebo prostě z jiného materiálu, který je lehko dosažitelný a zpracovatelný a levnej.
Sice se to prachama neplatí, nejsou tu peníze a tak, ale jak říkám, třeba některý blbosti se kraftějí a tak. A stojí to docela dost matroše. Takže tak. Tak, upravovat to budu asi dál, až asi teda v tom oscreenu, já to teďka takhle zadělám, aby to vypadalo, a ještě tady. Jinak, jak jste si možná všimnout, tak mám možná lepší zvuk o trošku, nebo takhle jako mikrofon. Tak mám novej, brácha má novej, tak jsem si ho půjčil a testuju teďka. Tak uvidíme, jak to bude. Tak jo, dobře. Já si tady ještě vykopu teda ty uhlí, protože ty se hodí. A tady jsem teda už si trošku načrtl ten, jak by to mělo vypadat. Ten náš potenciální sklad. Já bych ho chtěl velký. A s těma item framema, protože se mi to hrozně líbilo. Na Mindmovies to měl Malda. A hrozně se mi to tam líbilo. Takže tak. A určitě teda to udělám takhle s těma item framema, protože jak za prvý je to přehlednější a za druhý je to hodně lepší. Tak, vidíte, že to 3D, je to perfektní, vypadá to fakticky epicky. Fakticky epicky. Tak, dobře, takže já zanesu tyhle blbosti, anebo ten cobblestone vyhážu, tady takhle to on se spálí, že jo? Ne, on se stakne. Tak, spal se, tak, ok, super. Ještě tady jeden, tak super. Nebrč na mě. Tak, sedni. Nídej enchanták. Tak, já to bouchnu, anebo ne, počkej, já bouchnu. Tohle sem, a ten stone mám většinou tady takhle v zástupu, tak to tam bouchnu. Tak, a jo, v nedru jsem nic zatím nedělal, tak můžeme se tam jít podívat. Já jsem tam chtěl, jestli se až pozdějc, ale ok, můžeme se tam jít podívat. Jenom co jsem tady udělal, ježiš lagy, jenom jsem tady udělal tady takhle, jako takový pěkný výstup a toč vše. Jinak jsme tady nic nedělali, já jsem tady taky nic nedělal. Jinak nic, no, fakt nic, jako já jsem si tady studma bral, myslím trošku jenom toho glowstoneu. Podíváme se, kolik jsem toho glowstoneu vzal, já ani nevím, jestli jsem vůbec žádný nebo vůbec nějaký vzal, ale kouknu, myslím, že jsem si bral jako ty glowstone dusty. Počkej, já jsem si jednal do té zvláštní, tady do té česty červený, tady, tak tady, jo, stack a půl, dá se říct. Tak, jinak tu farmu, jak jsem tady měl vlastně na ty obilí a na tu mrkev a brambory, tak jsem si ještě vylepšil o melouny a o pumpkiny. Kluci mi dali semínka, takže za to jsem rád. A jinak, tyjo, ta farma na krávy, na prasata a na slepice se teda hustě rozvětvila. Je fakticky jako zalagovaná a dívejte na ty vajíčka, jako oh my god. Těch krávy fakt je hodně. A prasátek taky dost. Já teďka jdu vyzbírat teda ty vajíčka k těm slepicím. Vidíte, že prostě tam naskočilo prostě skoro 300 taky, nebo takhle 3, 16, nebo takhle 3 bloky, nebo ne, jak bych to řekl. Prostě 16 vajíček, přesně tak. A tyjo, vždycky z nich padne tak 5-6 slepic. Takže je to epic a je hodně. Vidíte, tady občas takhle vylítávají, tak buchnu. Bum. Oni by se měli vrátit, běžte dolů. Běžte. No jo, umřela se, že? To je jedno. Prostě tak občas bouchnu, občas je zabiju, ale o to nejde. Jde o to, aby se rozmnožovali. A oni se rozmnožují, ale moc. Tak, aspoň si vezmeme maso. Ale ty... Tak, to si dej kravičky třeba. Tak, teď si vezmem, nebo takhle, já si teda zanesu teda do toho raw chicken, tak. Tak jo, takže jdeme na to, já si teda vezmu nějaký ty stone bricky, že bych si to zrovna načrtl těma stone brickama. No počkej, já si teda udělám... Ten pes na mě furt vrčí, nevím proč, protože jsem mu zabil kámoš, ale to nebyl jeho kámoš, protože tohodle psa, on za mnou přišel ten pes, takže jsem si ho ochočil. Kdo si mi dal kosti, já jsem si ho ochočil. On za mnou přímo přišel, takže říkám, OK, dobře pse, tak já si tě vezmu. Tak jsem si ho vzal a doteď je můj. Tak. Já to tady teďka udělám takhle. Já to ještě budu asi ty redstone lampy tady napojím, anebo prostě ty glowstone, ještě uvidím, co z toho bude asi hezčí na tom. Ale podle mě by to možná i mohli pěkně ozdobit ty redstone lampy, uvidíme, to se všecko uvidí, už je potom v designerských míněních, co je hezčí, co je horší.
ale mě teďka nejde o design, mě jde o to, aby jsme zvládli nějaký ten sklad začáteční, který by byl takový akorát. A já nevím, kolik tady budeme potřebovat beden, určitě budeme potřebovat beden hodně. A já bych ho chtěl, kdyby takovým způsobem, že to bude vlastně bude tak, budou vlastně takhle dva. A nebo takhle, bude to takhle, jo. Takhle, tohle už tady nebude, to budou jenom takhle tři. A vždycky ty bedny vlastně budou takhle, takhle a takhle. A tady budou ty inframey a tam budou vedle ty věci vlastně. Ale nevím, kolik by jich mělo takhle jako bejt pohromadě. Ono, kdyby to mělo být úplně dokonce, tak by to bylo asi moc velký podle mě. Já bych to udělal třeba jenom takhle. Uvidíme, kolik k nám jich vyjde. Tak, počkej, to máme. To máme po třech, že jo? Jednu řadu po třech. Takže když vlastně bych doplnil tady. Takže ten by ukazoval tam. Takže jeden, takže tří, šest, devět, dvanáct. Patnáct. Tak, já tady zatím na to budu dávat ty naše svítilny. Ale nevím, tyjo, já přemýšlím, kolik jich udělat. Ale jako, ono, já se s tím potom vyhraju pozdějc, ale mě jde o to, aby jsme dneska zvládli ten prostě udělat nějaký sklad, do kterého bych mohl už dávat věci, protože, jak vidíte, prostě mám přeplněný česty a už fakt nevím, co s tím mám dělat, jako fakt už mám plno. Tak, počkej, takže to už máme kolikátou řadu? To už máme, tyjo, to už bude hodně. To už bude hodně, tyjo. To se mi nezdá nějak, počkej. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20, 23, 26, 27. Tak, teď to vyšlo, máme tady 3 a na druhé straně by měly být 3 nebo 2. Ale jsou 2, OK. Dobře, a počkej, já tam čestky také ještě dávat nebudu teda. Já to potom ještě budu nějak vyzdobovat, ještě tohle vlastně budu celý předělávat do stounu, takže to se všechno bude dělat. Ale říkám to až potom. Počkej. Přemyslím semka, tady je taková tma. OK, a takhle bych si to představoval, jakože tady budou všechny ty česty a tady budou ty item framey. Tak a počkej. Abych si udělal trošku obrázek. Aby to teda mělo být, jo. Přemýšlím. Přemýšlím, ale nic nevymýšlím. OK. Teď bych potřeboval právě poradit od vás, ale bohužel vás neslyším. Tak, počkej. Já nevím, tyjo, ale já si udělám míň, ale ono se mi nezdá, že bych měl být tolik. Nebo jako je to hodně, jako jo. Je to dost. Tak, ještě zruším tyhle dvě. Teď nám tady zbyde víc místa trošku, ale to nevadí, abych to potom když tak zadělal, to vůbec nebude problém, mě jde o to, aby to nějak bylo zvládlý. Tak. OK. Na téhle straně je to méně vykopaný, ale dozadu. Proč to méně vychází? Ale dobře, v pohodě. Vlastně ono je tenhle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no, nebo 8, ne. Jo, nebo 8, a měl by být 9. Na jednu stranu by mělo být víc, ale to je jedno. Každopádně, počkej, když tady budou ty item framey, bude to vypadat dobře? Bude, že? Bude to vypadat dobře, doufám. Takže já si donesu ty stony, já to začnu trošku pomalinku designovat, ať to máme. A potom tam nahážu už přímo ty čestky. Vlastně potom už se to nějak zkomprimuje. Tak, vezmem si, já nevím, třeba tady takhle ty dva staky. Tak, co jsem chtěl, tak jsem si chtěl ještě udělat vlastně z těch stone bricků takový schody. Ale nemusí být moc, jako určitě 16, no ještě bych udělal pár. Ještě 3 takhle. Tak, super, 28. Ještě ze dvě. Omlouvám se. Mám hrozně sucho v krku, nevím proč. Dneska je takovej sušejší den. A suchý vzduch je hodně. Tak, dobře. Tak se vrátíme zase k pozici a budeme doufat, že to teda bude OK. Já to teda začnu takhle vyzdobovat celý tím stounem, protože, jak říkám,
Potom se s tím ještě budu hrát určitě v offscreenu a určitě ještě to bude hodiny a hodiny práce. Protože všecko to udělat to nebude zrovna na chvilku. A když to bude v tom Stone, tak se mi to docela líbí, když by to všecko bylo zase v tom Stonebricku, tak by to bylo zase takový, jako že by to bylo všecko stejný. Tak nic moc. Tak já to teda udělám posem maximálně. A teda uvidíme, jak nám to vyjde teda s tím, jak jsem říkal, s tím místem těch čestek. Kolik jich tam bude potřeba, to zatím nemám odhadlý, takže to uděláme vlastně takhle posem. Uděláme prvé podlahu, potom se vrhneme na zdi a stěny. Tak, to bychom měli, tady ještě tohle udělám takhle. Tak, tohle už dělat teda nebudem, a já to udělám teda posem jenom. Dneska je tyjo, fakt nějaký suchý vzduch, normálně se mi aj hůř dýchá, se mi zdá. Hruza. Ne v Minecraftu, myslím jako fakt v reálném životě. Tak, jo. Designujeme. Jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat, jak jsem udělal tu trapku na ty pavouky, že jo. Na to jsem zapomněl, ale to vám ukážu, jak to dodělám, jestli nám zbyde čas, zase jsem se nepustil hodiny. Nebo stopky na to, kolik, abych věděl, kolik točíme, nebo jak dlouho točíme. Ale to je jedno, mě teďka nejde vůbec o čas, já mám času dost. Doufám, že jsem si vzal ještě jeden z tak těch stůnů, protože už mám finito, skoro. Tak, jo, v tom stůnu to bude vypadat docela hezky. Ono, kdybychom to zase dali do toho stonebricku, tak by to zase vypadalo takhle obyčejně docela. Nebo aspoň na můj vkus obyčejně. Jo, takhle to bude vypadat neobyčejně a velmi pěkně, doufám. Tak. Tyjo. Ještě mi tak napište do komentářů, jak jste si užili prázdniny, nebo takhle prázdniny, jak jste si užili Vánoce a jak se vůbec těšíte na Silvestra, co míníte dělat a podobně. Třeba se mi to zalíbí a... Jo, a ještě jsem přemýšlel o tom, že bychom mohli zase začít streamovat. Zase začít streamovat ten hangouty, povídat si a tak a vlastně vůbec se můžete ptát ty otázky a tak. Takže když tak, kdybyste chtěli nebo měli zájem, tak mi určitě napište do komentářů a já se když tak přizpůsobím tady teďka, jako mám čas každý den, dá se říct. Takže mi napište a uvidíme, co se s tím dá dělat. Jo. Protože já už jsem dlouho, teda už jsme dlouho nestreamovali, myslím, že i třeba už to bude měsíc, co jsme prostě nezapli stream a už jsme si dlouho nepovídali a já se docela rád povídám s váma, protože jste úžasný. A jako přicházím tam na jiný myšlenky určitě, když takhle si povídáme a to. A když třeba je to lepší, než třeba jako normálně jenom jako točit videa a nedávat k tomu takový informace typu livestreamu a podobně, takže by to bylo určitě lepší. A až tak mi napište do komentářů, jak říkám, a já když tak vám dám vědět nějakým třeba videem, nebo přímo tím hangoutem vás překvapím některý den, pokud se vám to teda bude nějak líbit. Vždycky vlastně, jak jsem viděl ty reakce, tak se vám to líbilo. Jak jsem koukal teďka na ty Angry Birds, co jsem na to natočil, tak tam docela byla účast lajků, docela dost velká účast lajků, myslím, že kolem 75 nebo tak. A bylo to vlastně hnedka druhý den, prostě to překračilo těch 75 lajků. Takže je to perfektní a já vám za to moc vděčím. Hrozně se mi líbí, že takhle spolupracujete perfektně. A tyjo, poslední dobou ani žádná novinka není, co bych takhle řekl, když tak stavíme. Jinak tady ty vlci se mi podtulují tady hodně, on po mně půjde, ne? Půjde po mně, dobrý. Dobrý, tak koukej. Tak si zajdeme ještě pro stůny. A já to můžu naházet s tím sem. Mám si ještě vás taky, to by mohlo stačit. Tak, tyjo. Na ten livestream bych jako aj klidně jako by byl rád docela, kdyby jsme to zase obnovili, to jako mě bavilo, byl jsem tam s váma, byl klid, byla pohoda, povídali jsme si, psali jsme si, všecko jsme si, kdyby ty otázky řekli a to, což bylo docela dobrý a pro třeba pro nový odběratele, tyjo, by to bylo určitě perfektní, zase třeba mě slyšet live a třeba jako se nějak se mnou povídat tak.
Pro někoho jo, pro někoho ne, jak říkám, já prostě nenutím vás, jenom se vás ptám, jestli ten livestream byste teda chtěli nebo vůbec, tak mi ještě potom napište. No a my se dáme za dostavení, stavíme, designujeme. A dejte si avku. Jo, kvůli spaní asi. Kvůli tomu. Určitě víte čemu. Kvůli tomu, že chcou den, takhle. Chcou den, jo. Kluci chtějí den, tak jsme jim to dopřáli. Tak a jo. Koukám. Ten čas nám letí. Fakt nám letí čas. Před chvilkou jsem stával, bylo tyjo, nevím, v kolik jsem stál, asi o půl desátý, o půl jedenáctý, maximálně o půl jedenáctý. A tyjo, už tu máme 6 hodin a já jsem se ani nenadal, před chvilkou jsem přišel na počítač, to není možný. To fakt není možný, prostě máme prázdniny a strašně rychle to letí. Hruza děs. Tak počkej, mě zase nevídou ty stony, nebo vídou mi, že jo. Musím si koupit novou grafiku, ty už mě to štve, tady tohle. Už je zasekaná, je stará, je na prd, už dochází, už je to fakt špatný s ní. Mám Atinu starou, to chce nějakou Nvidia, to. No kdo by věděl, jestli někdo máte třeba doma odloženou nějakou dobrou, tak klidně. Protože já teďka hodně potřebuju nějakou dobrou grafiku, nebo trošku lepší grafiku, která by dokázala točit aspoň na takových 50 fps, 30 až 50 fps, což by bylo super. Tak, ještě tady máme dvě řady a máme design hotovo. Bum, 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 bum. Tak, dneska teda máme nějaký takový díl, takový nudnej. Každopádně mě dneska nic nějak nenapadlo, ale uvidíte náš silvestrovský speciál, který se chystá a bude fakticky bombastický. Nebo aspoň podle mě, teda jako jak jsem koukal, co jsme jako nachystali, tak by to vypadá docela dobře. A bude to, nevím jestli to bude ze serveru Let's Playeri, ale na serveru Mind Movies jsme něco nachystali. Už pomalinku. S Maldou a spol, takže na to se můžete těšit. A ještě uvidíme teda, co se vymyslí na těch Let's Playeřích tady. To ještě tak necháme se podat a zeptáme se. Já se ještě dneska v průběhu dnešního dne zeptám kluků, co by chtěli teda aspoň udělat, nebo třeba asi všichni skoro tady točí. Tady se mi zdá, že jako hodně lidí točí tady z toho serveru, takže se jich zeptám, co by takhle chtěli, nebo co by jsme mohli přichystat. Vánoční stromeček jsme nedělali, protože potom to nějak nevyšlo, takže tak. Ragnarl. What are you doing? What are you doing? OK. Tak já to ještě otevírat nebudu. Tak. Jo, ještě budu potřebovat teda, no já budu potřebovat už kousek, že jo, dáme si těch. Počkej, ty, tohle si vezmu, to bude stačit. Já to nějak jako z doby ještě moc dneska už nebudu, protože to na ní nemá cenu. Já to potom už dodělám v tom, protože určitě vás designování nebaví, vás baví ta atmosféra. Takže atmosféra dneska je nulová skoro. Doufám, že se nám ani nebudete zlobit, protože jsem dneska fakt jako neměl nějak ten čas. Ale snažil jsem se udělat to video. Takže aspoň tak. Tak, já si to tady chci takhle, mi se to hrozně líbí ty schody, že jdou takhle dávat, protože se mi to hrozně líbí potom designově. Tak je to prostě jako pěkný. Ty sem nepatříš, chlapče, ale tak, patříš sem. Ne. Ale je blbý, že když ty schody dáte prostě nějak prostě o kousíček, kousek vedle, tak se prostě obrátějí ty schody, jo. Kolem svý osy je takový blbosti, se furt točejí, blbě. Tak, překrásná. Tak, já to teda už asi, že bych to takhle přímo udělal už. Asi to tak přímo uděláme, a když tak kdyby náhodou, tak bychom to teda, mi už nevyšly schody. Tak bychom to teda už zase prodloužili, ale to nevadí, to by bylo OK. Tak, a tady ještě si donesu nějaký ty schody teda. Ragnar mi tu něco napsal už.
Ho, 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 veselé Vánoce ti praje Ragnar LP. Tak jo, tak on se odpojil. Tak čestka je zamčená, bohužel se do ní nedostanem. Jsem se chtěl podívat, co tam na nás čeká, nebo vybav, ne. Ale bohužel. OK, ale to nevadí. My se teďka budeme soustředit spíše na to, že musíme dodělat sklad, aby jsem tam mohl něco nastěhovat, takže v příštím dílu už to teda bude nastěhovaný, já to teda udělám. A už se dáme do nějakého hledání třeba nějakého blablabla, nějaký něčeho. Ne, třeba se dáme do hledání různého a takhle, prostě nějaký ty naše putováníčko, nějaký pořádný putování, který by nám okořenilo tu cestu. A určitě by vás pobavilo, aspoň trošku doufám, protože když takhle jenom budeme tady, tak ještě budeme potřebovat dva schody. Když tady budeme jenom takhle jenom stavět, tak vás to asi přestane bavit brzo. Ale doufám, že vás moje videa baví zatím. A určitě se můžete těšit na Angry Birds ještě, který budou určitě za další den, nebo až prostě. Vždycky já dělám vždycky videa, až vidím prostě tisíc shlídnutí na videu, protože máme 2000 odběratů a určitě by bylo dobrý, kdyby tam ta tisícovka vždycky byla. A když tam nebude, tak bohužel čekám, a když tam prostě není, tak prostě čekám. Bohužel tak to je a prostě kdybyste mi jako takhle, já potřebuji, abyste se na to dívali, abyste jako viděli, že jako se na tom mám práci a takhle no. Takže jo, takže to máme hotový, vypadá to docela dobře, mně se zdá, že to vypadá dobře. Já to tady ještě upravím ten vstup potom. A co hezky, tady tohle ještě zaplácám stounem celý, aby to bylo zadělaný a na každém a doplním to vlastně do toho. Doufám, že to bude dobrý, a že nám to bude perfektně sloužit. A co jsem vám chtěl ještě ukázat, je ta trapka, kterou už asi dneska nestihneme, protože nás tlačí čas, ale bohužel, ale příště se určitě na to kouknem. A příště už určitě bude trošku adventure a bude to trošku lepší už ty díly. Takže doufám, že se budete těšit na další díly, já se s vámi loučím. Můj pejsek, to není můj pejsek, co tady děláš? Promiň. To je můj pejsek. Můj pejsek se s vámi loučí, který hlídá enchanták, je teďka na mě nafučený, že jsem mu zabil kamaráda. Promiň, ťapko. Odpuštěno? Ťapko. No jo, prosím tě, dyťo. Takže jo, takže my se s vámi loučíme i tady s ťapkou a u příštího dílu ze seru Let's Playeri. Ahoj!